Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je sociolog doktor Petr Hampl a já ho tímto vítám. Petře, dobrý večer. Dobrý večer. Hlavním tématem dnešního povídání je nenávist mezi lidmi, zvyšující se nenávist mezi lidmi. Nakonec si to zažil sám, když si pořádal ten seminář v hospodě nebo v restauraci na Slamníku a kdy tam byly takové útoky na toho majitele té hospody, že se to museli nakonec zrušit v rámci bezpečnosti a udělat to utajeně u řeporyjského starosty. Petře, čím si vysvětluješ, že se na straně těch sluníčkářů, těch havloidů, že se v podstatě rozmáhá nenávist, která začíná pomalu hraničit až s osobními útoky. Já na straně vlastenců podobnou agresivitu a nenávist nevidím. Jak by si to mohl jako odborník vysvětlit, čím to je, že se ta nenávist a agrese stupňuje? Vladimíre, já myslím, že to nejen hraničí s nenávistí, nebo nezačíná hraničit s osobními útoky, oni tam ty osobní útoky už jsou. A ono je to něco svým způsobem, co jsme předtím varovali už dlouho dopředu. Konec konců mnohokrát už tady na Svobodném rádiu to zaznělo, ať už ode mě, nebo od jiných hostů, i od tebe, že něco takového se jednou stane. Ano. Sice viděli jsme dlouho dopředu, že to má takový určitý vývoj. Nejdřív se o lidech říkalo, že jsou fašisti a xenofobové, pak se jim zakazovali různé věci a vystoupení, potom došlo k fyzickému přepadení, vlastně Ladislav Jakl byl opravdu prostě přepaden, surově stoučen, pak došlo k nějakému dalšímu fyzickému přepadení, teď jsou lidé vyhazováni z práce. Vidíme, že se to pořád stupňuje. A také je dobré si všimnout, že to není tak, že celý ten spor by fungoval tak, že obě strany se radikalizují. Ta strana, já bych řekl, obyčejných lidí, nebo ta strana hospody nebo venkova, ta je v zásadě stále stejná. Radikalizuje se opravdu jenom ta kavárna, která má stále absurdnější požadavky a chová se stále tvrději, stále surověji, stále násilněji, jako by to nemělo nikde končit. A dle mého soudu je zatím to, jak mezi nimi začíná vznikat konkurence. Nebo ona už tam ta konkurence nějakou dobu je, ale teď se šroubuje, vznikly desítky nových neziskovek, ty granty nejsou nafukovací, tak každý se snaží být o něco radikálnější než ty ostatní, každý chce ukázat, že tady on je vidět, a tak se tak předhánějí a tenhle ten vlastně, já bych řekl, mechanismus konkurence vede k tomu, že přecházejí na větší a větší násilnost a absurdnější požadavky. Jenomže ono to má vliv, tato agrese a stupňující se agrese těch neziskovek, ono to má vliv i na státní úřady. Například teď nedávno se tady obrátil Radim Balenčík otevřeným dopisem na ministryni spravedlnosti Benešovou, protože tam byl výnos nějaké samosoudkyně, který nebyl vůbec podložen faktickými důkazy, ale byl podložen pouze ideologií, a to už hraničí, ale ani a není ne s totalitou, ale vyloženě s inkvizicí, protože takhle se chovaly inkviziční soudy, inkviziční tribunály a ty velký inkvizitoři, protože jakmile se někdo dostane do soukolí této mašinérie soudní, co se týče tedy názorových rozdílů, tak nemá šanci se obhájit, protože tam se neberou nebo začínají nebrat v potaz fakta. Obávám se, že to tak je, že opravdu fakta v tuto chvíli nikoho nezajímají, je možné zničit úplně nevinného člověka a ono to totiž už tak funguje nějakou dobu. Před takovými možná 3-4 lety, možná dokonce 5 lety, a to byl takový precedens. Tady byl případ pana Haušmana. Pan Haušman byl ředitel odboru azylové politiky na ministerstvu vnitra, dělal tu práci výborně, nikdo proti němu nemohl vznést žádnou námitku a pak se stalo, že se znelíbil některým těm neziskovkám. Znelíbil se jim proto, že dodržoval zákony a oni chtěli pro ty různé islamské migranty tady nějaké speciální výhody a chtěli, aby pro ně zákony neplatili. A těch pár neziskovek udělalo takovou kampaň,
dosahuje toho, že vyšlo 5-6 článků v tisku proti panu Haušmanovi, a i když na něj vůbec nic nebylo, tak nakonec tehdy ministr Chovanec pana Haušmana odvolal. Mm. A na tom to bylo dobře vidět, že ty neziskovky už mají takovou sílu, že si mohou vybrat kteréhokoliv zaměstnance státní správy, kteréhokoliv úředníka, ukázat na něj prstem a dosáhnout jeho odvolání. A to je vlastně pravomoc úplně fantastická, když si vezmeme, že tuhle pravomoc fakticky nemá ani ministr, nemají to ani lidé. Všechny, já, když 8 milionů lidí v téhle zemi bude štvát nějaký úředník, nemáme šanci dosáhnout jeho odvolání. Ale těch pár neziskovek tuhle sílu má ve spojení s velkými médii. Takže oni si uvědomují tu sílu, politici jsou příliš zbabili, aby se jim postavili, tím pádem vlastně mohou prosadit na těch ministerstvech téměř jakoukoliv agendu, protože nikdo z těch úředníků se neodváží postavit na odpor. Ale to je přece vina těch politiků, Petře. Protože podívej se, ve Spojených státech už existuje od roku 1937 nebo 1938 zákon proti neziskovkám placených zvenčí, zákon FARA. Podobný zákon je u Ruské federace v Izraeli, nedávno to zavedli v Maďarsku. U nás to tady navrhovalo SPD a zatím se s tomu vůbec nikdo nehlásí, nic se s tím nedělá, ale to znamená, že tady se pomalu přestává vládnout pomocí demokratických voleb a začíná vládnout ulice, tedy demonstrující neziskovky a neziskovkáři. Ale to už je opravdu za hranou anarchie. Přesně tak. Já bych teda dokonce možná řekl ne ulice, že je to dokonce ještě horší než vláda ulice. Protože pod tím svým vládou ulice máme představu takové té chátry, takového toho neorganizovaného lidu a můžeme si říct, tam je aspoň třeba záblesk nějakého zdravého rozumu, nebo pokud ne zdravého rozumu, tak něco, co nějak jako obecní lidé chtějí. Ale ono je to ještě horší. V tuto chvíli je to tak, že v podstatě každý, kdo dostane nějaký významný grant od Sorosovy otevřené společnosti, nebo od Aspen Institute, nebo od nějakého zahraničního fondu, tak tím získá pravomoc v podstatě řídit vládu, spolu určovat zákony a podobně. To znamená, ano, demokracie je v podstatě tak jako obejitá, odstavená vedlejší kolej. A souhlasím s tím, jak si řekl Vladimíre, že je to vina politiků, ale na druhou stranu, jestliže je taková situace, že politici jsou ti nejzbabělejší a nejubožejší a nejskorumpovanější lidé z celé společnosti. Ono se někdy říká, jací lidé takový politici. Hmm. Není to pravda. Politici jsou v tuto chvíli u nás mnohem horší než obyčejní lidé. Ano. Takže pokud jsou politici opravdu ti nejhorší a nejzbabělejší, no tak těžko se mohou postavit na odpor. To je jasné, že to neudělají. Tady jsme zase u toho, že to je všechno v rukách voličů. Zatím tady ještě platí demokratické volby, zatím ještě nikdo nezrušil, i když už jsou tady snahy pana Hamáčka změnit volební zákon tak, že z toho se udělá maglajs, tak, aby oni z toho vyšli nejlíp. Samozřejmě, ale zatím to ještě neprošlo, zatím tady ještě máme demokratické volby. Petře, řekni mi, proč si lidé stále dokola volí ty též politiky, kteří jdou potom proti ním? No, ono je dobré si všimnout, že tady funguje takový si, jakýsi mechanismus. A sice, že ono se té elitě opravdu podařilo sestavit takové volební zákony a takové mediální prostředí a takové celkové podmínky, aby volby přestaly fungovat. A pak se občas stane, že občané navzdory tomu všemu, těm všem překážkám, skutečně se nějak rozhoupou nebo podaří se jim trochu zorganizovat a zvolili by tam občas někoho slušného a trochu by to posunuli. Ale také je dobré vidět, že v té chvíli, jakmile se to začne hýbat tímhletím směrem, tak ta elita většinou udělá nějaký další krok, aby ten zvolební zákon ještě víc utáhla nebo ještě víc změnila podmínky, aby volby nemohly se stát nástrojem demokracie. Všimně si vlastně, tuším, že před 3 lety, před 4 lety, když šlo nahoru SPD, měnil se zákon o politických stranách, no, právě proto, aby takové ty alternativní nebo zajímavé projekty, které opravdu v sobě obsahují nějaký lidový potenciál, tak, aby se nemohly dostat do sněmovny. Nicméně, to, co také vidíme, je, že tohleto, já bych řekl, tohleto doplňování volebních zákonů a tohleto utahování je nedokonalé. To znamená, že často se stane, že než to dokážou utáhnout nebo než dokážou změnit volební zákon, tak
proběhnou nějaké volby, kdy se něco změní k lepšímu. Jako třeba u nás prezidentské volby. Zaplať pánbůh, že tam toho prezidenta Zemana máme. Ale víme, že kdyby měli ještě nějaký čas, určitě by zrušili přímou volbu, nebo by udělali to, že by nějak dramaticky omezili prezidentské pravomoci, ale nestihli to udělat. Takže ono je to celý ten systém spíše ohledání takových těch slabých míst, kdy ještě nestihli nějaký kanál úplně uzavřít a lidé toho rychle využijí a zvolí tam něco dobrého. Tak ono víme o tom, že v současné době už se ozývají hlasy i ve sněmovně. Přišel s tím Marek Benda, pokud ono bylo jich víc, ale já jsem četl od Marka Bendy, že byla ohromná chyba, že se změnil zákon, volební zákon na přímou volbu prezidenta a že ODS bude iniciovat, aby se tento volební zákon opět změnil, tedy aby se to rozhodnutí o přímé volbě revokovalo, protože přeci nemůže mít lůza pravomoc zmolit prezidenta, kterého oni, těch 281 nad lidí, si nepřejí. Tak myslíš si, že to má šanci na úspěch? Tato Já iniciativa? Si myslím, že v tuto chvíli už to šanci na úspěch nemá, ale kdyby to udělali o chvíli dříve, tak by to šanci na úspěch mělo. Že naštěstí to správné, tu správnou chvíli minuli. Hmm. Ale na tom je to výborně vidět, že těm lidem opravdu vůbec nejde o nějakou demokracii, vůbec jim nejde o to, aby tahle země byla spravována dobře, vůbec jim nejde ani o spravedlnost, ani o zákonnost, že panu Bendovi a celé té ODSC a všem ostatním jde jenom o to, aby si udrželi moc, aby mohli dál pěstovat své korupční kauzy, aby mohli prostě prosazovat to, k čemu je někdo zaúkoluje a ten někdo rozhodně nejsou jejich voliči. Já, abych se ti přiznal, tak já jsem docela přivítal, že se z ODSky trhnul Václav Klaus mladší a počítal jsem s tím, že by to mohl být takový čerstvý vítr, ale bohužel, jak jde čas a on dává své prohlášení, tak já zjišťuji, že to je v podstatě jenom takový restart ODS z 90. let, protože Václav Klaus mladší je taky proti přímé volbě prezidenta. On je zásadně proti referendu, on, to znamená nejvyšší formě demokracie. On je proti tomu, abychom vystoupili z Evropské unie, protože říká, že si nedokáže představit existenci České republiky vně evropských struktur. Takže pro mě to, tato strana je zklamáním. Já bych se, Vladimíre, za ně maličko přimlouval. Dejme jim ještě šanci. Souhlasím s tebou naprosto v tom, co říkáš, kdyby se hodnotil jenom momentální stav, jak vystupuje vedení té strany. I když si myslím, že oni občas i nějaké dobré věci prosazují. Ale, to ano. Ale souhlasím s tímhletím. Nicméně v té straně je spoustu lidí, mají různé názory. Vím, že se tam znovu diskutuje o programu, znovu se tam diskutuje o obsazení nějakých funkcí ve vedení. Takže počkejme, třeba nakonec toho bude něco zajímavého. Já si myslím, že nemusíme předčasně odepisovat. Já je neodepisuju, já jenom říkám, že tak, jak jsem byl rád, že to vzniklo, takže jsem teď poněkud z toho vývoje zklamaný, protože jsem čekal daleko větší radikalismus a vzhledem k euroskepticismu Václava Klause staršího jsem počítal, že tímto směrem se bude pohybovat i trikolora a že by tam mohlo potom vzniknout ve sněmovně další silnější uskupení, které by mohlo podpořit SPD v té snaze se osvobodit od toho novodobého žaláře národu od té Evropské unie, protože to, co dělá Evropská unie, tak to už nemá s demokracií naprosto nic společného. Já bych šel ještě dál, já bych si dokonce moc přál vidět volební koalici SPD a Trikolory, protože ten volební zákon je v tuto chvíli nastaven tak, že když se ty hlasy rozdělí, já nevím, 12% hlasů a jsou dvě strany po šesti, tak ty dvě strany po šesti mají mnohem méně poslanců, než kdyby dohromady získali 12. Takže bych se moc přimluvil třeba i za tohleto. Vím, že v tuto chvíli ta situace není zralá. Mně se shodou okolností minulý týden na besedě ve Zlíně, kterou mi Trikolora připravila, také ptali, jak Trikoloru vidím. A tam jsem řekl, že pro mě Trikolora především záleží z budoucnosti. V tuto chvíli vidíme jenom nějaký začátek, ten se nám líbit může nebo nemusí,
ale počkejme, co z toho bude, až to vyroste. Ano, přesně tak. Oni jsou v podstatě ve fázi tápání a profilování se, takže počkejme, do voleb je ještě dost dlouho, tak uvidíme, jak se z toho Trikolora s tím vypořádá, se vším tím nadím. Ale další takový problém, neziskovkářský, oni už v podstatě alternují, jak jsi to říkal, státní úředníky, ale i soukromé firmy. Tady to šílenství, které vládne nejenom v České republice, ale po celé Evropě, podívejme se vedle na Slovensko, tam to je ještě už propracovanější a ještě horší, tak to došlo tak daleko, že jestliže si tady holka, mladá holka v knihkupectví, jestliže si napíše na Twitteru někde, že tam se hlásila nějaká cikánka do knihovny, když na to vůbec neměla vzdělání a neměla na to vůbec žádné předpoklady, tak díky neziskovkářům, jakému si Danielu Hůlemu, ta holka mladá přišla o práci, protože to knihkupectví Kanzelsberger jí okamžitě propustilo, protože se jednalo o chráněnou entitu, tedy o cikány. Tak jak na tohle to se díváš? To už přece hraničí, já nevím s čím. Je to určitě případ jednak strašný a jednak musím říct pro mě jako pro sociologa zároveň nesmírně zajímavý. Já jsem shodou okolností byl tehdy u Twitteru, takže jsem mohl sledovat to vyložené tweet po tweetu, jak se ten případ vyvíjel. A ono, především ta slečna, tam v těch svých tweetech nenapsala nic takového vyloženě nenávistného, rozhodně nevyzývala k násilí, ona tam vlastně jenom napsala, že tam měla nějakou romskou kolegyně a že ta kolegyně, že byla fakt jako pracovně špatná. Hmm. A já samozřejmě nevím, jestli to je pravda, že byla pracovně špatná nebo nebyla, ale stalo se to, že tenhle ten pan Hůle, což je taková známá firma, já bych řekl, neblaze proslulá firma, že jí tam rovnou napomenul. A ta dívka netušila, kdo je pan Hůle, takže ona to odsekla, on ji zase nějak napomenul, ona mu zase odsekla a vůbec netušila, myslela si, že to je nějaký normální člověk, který prostě jen tak úplně zbytečně šikanuje, buzeruje, tak ho prostě odmrštila, jak je mladá dívka zvykla. Jenže pan Hůle, to kromě toho, že to je ta známá firma a takový fakt příšerný člověk, tomu se můžeme ještě vrátit, tak je to také, rozumíš, Vladimír, příslušník elity někdo. Hmm. On si přece nedovolí, on si nemůže jako nechat líbit od nějaké obyčejné holky, prodavačky, aby se s ním bavila jako rovná s rovným. Hmm. Takže já myslím, že tam fakticky vůbec nešlo o nějaký rasismus, ale o to, že ten člověk se cítil osobně uražen a okamžitě zorganizoval vlastně ten nájezd na Kanzelsberger. A myslím si, že lidé z vedení Kanzelsbergeru celkem správně odhadli, když na ně tedy naběhl ten člověk v tísni, že pokud to nechají být, nebo pokud tu holku podrží, takže mohou hned v pondělí, v úterý čekat desítky novinových článků, až na prvních stranách aktuálně a novinek a Seznamu budou články o tom, že Kanzelsberger je rasistická firma a že si budou dlouhodobé problémy. Takže se nakonec tedy rozhodli v této situaci pustit tu holku, což samozřejmě je špatně, nebo je to amorální, ale svým způsobem to chápu, z hlediska celkového biznisu, z toho, že musí chránit svoje jiné zaměstnance a podobně. Jenom ještě k tomu celému případu. My tady máme takovou častou tendenci srovnávat to, co teď ty neziskovky dělají, s normalizací se státní bezpečností. Ale mně se zdá, že tady se objevuje ještě jako jiný vzorec, který je mnohem starší. A sice, který patří tak do začátku průmyslové revoluce, nebo dokonce přední, kdy prostě normální člověk nesměl nějakého vysokého měšťana nebo dokonce šlechtice, nesměl mu odseknout, nesměl se s ním hádat jako rovný s rovným. Bylo to chápáno fakticky jako zločin. Je třeba takový známý případ, jak Voltaire, nějaký šlechtic, urazil v hospodě, Voltaire mu něco vtipného odsekl a pak ho kvůli tomu surově zmlátili nějací sluhové a měl pak nějaký soud, prostě velké problémy. Protože bylo prostě nemožné, aby Voltaire jako obyčejný občan odsekl šlechtici. Hmm. A to je to, co vidíme se tady rodit. Že
je tady ta neziskovkářská šlechta, ti důstojní lidé, kteří mají ty obrovské peníze a kteří mají pocit, že jim patří celý svět, versus, jak oni říkají, obyčejný plebs, který přece jako je musí poslouchat, a ne aby taková holka odsekávala samotnému panu Hulemu. To je to. Je to strašlivý, protože mě si teďka připomněl pana Bobliga. To byl známý inkvizitor a pan Hule se chová přesně tak, protože jestliže se tady nejednalo o nic závadného, tak on by neměl, kdyby to byl slušný člověk, tak by neměl toho svého vlivu využívat. To je jedna věc. A druhá věc mě zaráží, jak může mít nikým nevolený člověk, který neprošel vůbec žádným tím, řekl bych, tím kolečkem, větší pro většinu lidí neznámý, jak může mít takovou moc, že by potom na jeho popud se do toho knihkupectví nebo do té firmy pustil ten mainstreamový tisk. To už opravdu mě hlava nebere, takže to, ty neziskovky, to jsou normální inkvizitoři. Petře, to se jinak nedá říct. Co proti tomu dělat? Tak, já s tím naprosto souhlasím. Je tady výborně větem vzorec, jak takový prostě ubohý, zakomplexovaný člověk, který, víš, Vladimíre, ono nejde jenom o tenhle ten případ. Tenhle ten stejný Daniel Hůle se třeba před několika lety v tisku vysmíval Vladimíru Klausovi mladšímu za to, že má to postižení obličeje. A opravdu vysmíval se mu velmi ošklivě. A nešlo o nějakou politickou diskuzi. Opravdu prostě jenom, aby si vybil komplexy. A já jsem s ním kdysi, to je takové 3-4 roky, taky jsem měl nějaké střetnutí. Ten člověk, samozřejmě ne, že by se se mnou setkal, ne, že by si vyměl nějaké argumenty, úplné mlčení. A potom o mě začal rozšiřovat někde na internetu, že jsem, já nevím, buzerant nebo něco takového. Ano, ano, jo, to prostě, je jejich, ano. Jo, jako vidím, jako co to je prostě za člověka, prostě jako jaký ubožák, který nemá takové ty normální vlastnosti, které má 90% lidí, že se ti podívají do očí, že když mají s nějakým spor, že mu to řeknou, že jsou schopni nějak normálně reagovat. Je to opravdu takový prostě ubožácký typ, absolutně zakomplexovaný, a tady vlastně dostal obrovskou moc a měl možnost se vybít na té holce. No tak to udělal. Je to samozřejmě hnusné a odporné. A souhlasím s tebou, Vladimíre, že ten problém je v tom, že tady vzniká nějaká moc obrovská, přitom nekontrolovaná, nespojená s naprosto žádnou odpovědností, a že do té moci, že se dostávají ti nejhorší z nejhorších, takové ty typy, které by někde prostě měly dělat, aby řekl tu nejhorší práci a být vůbec rád, že jsou tolerovány. Ano, tam se přeci většinou dostávají lidi, kteří si tím léčí svý komplexy. Ano, a to v tomhle případě bylo úplně jednoznačně. To vůbec nebylo o rasismu, vůbec to nebylo o tom, co říkala ta holka, bylo to o tom, že se dotkla pana Hůleho, že mu odsekla. Protože ona ho neznala, že jo, takže to je to též. A jinak ještě k tomu, jestli můžu, ano. Ono totiž, já myslím, že jedna věc je to, že proběhl tenhle případ, druhá věc je to, že to vlastně viděli 10 000 jiných prodavaček, kadeřnic, kosmetiček, poskytovatelů služeb a dalších. A ti vlastně všichni tady vidí ten vzorec. V každé chvíli se vám může stát, že někdo, kdo vás osloví, bude někdo významný, a pokud nebudete, řekněme, dost zvodělá, nebo pokud mu nevídete dost stříc, tak ten člověk vás úplně zničí. To je hru to strašně prožilo. Ale ono se to potom může zvrtnout, Petře. Ono se to může zvrtnout do té doby, kdy ti to takzvaní mocní, nikým nevolení, neznámí, lidé z pozadí, který táhají za provázky, tak kdy tu většinovou společnost už natolik naštvou, že když je takové jméno takovýhleho člověka, špatného člověka, potom vypluje na povrch, tak ty lidi se potom mohou proti tomu člověku obrátit a potom by tady mohl nastoupit i soudce Lynch. Protože lidi, kteří jsou dohnaní do kouta, kteří jsou zahnaní až na samou hranici lidskosti, no tak potom ztrácejí zábrany. To je taky z historie známé přeci. Já se obávám, Vladimíre, že to tak opravdu je. Já jsem konec konců i dneska dostal na Facebook. Já samozřejmě tu dívku neznám, tu prodavačku. Ale přišlo by mi logické, kdyby to bylo tak, že ona se teď uzavře do sebe, samozřejmě už nebude nic psát na Twitter, nebude nic říkat, ale možná po letech, jestli jednou bude mít možnost se projevit, tak se třeba projeví velice násilně. Protože
ona byla ta uražena, ponížena, zacházelo se s ní opravdu hnusně, pak ještě si přisadil na Twitteru velice ošklivý Dominik Hašek, a mnozí další, pak tam byly možná desítky, stovky těch sluníčkářů, kteří se taky chtějí vidět a také si do ní musí kopnout, takže ono to určitě pro ní bylo velice ošklivé, že nejen, že přišla o práci, ale že i psychicky to muselo být traumatizující. No tak, když se takhle budou chovat k lidem, tak máš pravdu, tak tady vznikne něco, jakýsi potenciál, že v případě nějakého většího společenského konfliktu, ten konflikt velice snadno může dostat takovou násilnou surovou podobu. A pokud se to stane, jednoznačnou vinu nesou lidé jako pan Hůle, ale také samozřejmě ty novináři, kteří jdou hned za ním a pomáhají mu a rozpoutávají ty články a kampaně. Ano, známe takové novináře, kteří se neváhají jediné příležitosti si přisadit. Pan Šafr, Šídlo, Roman Sevová a další. Jsou to lidé, kteří si chtějí zasloužit svůj chleba ve zdejší, tak těm páničkům v podstatě píšou všechno na objednávku, ale to je strašlivé, protože jestliže dneska se za mých mladých let byl novinář vážená osoba. Byl to člověk, který zaprvé nesl své jméno a svou kůži na trh veřejného mínění. Byl to člověk, který musel něco znát, který musel znát spoustu oborů, aby o tom hovořil s těmi odborníky zasvěceně. Ale to se dneska už dávno nenosí. Dneska se jenom lže, vymýšlí, píšou se nesmysle, přičemž proti těm novinářům se ta veřejnost nebo i ti politici bránit mohou jenom velice špatně. Jak by si jim poradil, jak by se mohli bránit proti těm lžím, které se o nich neustále píšou? U těch slušných politicích, myslím. Já si myslím, že to, Vladimíre, vidíš naprosto správně. Dle mého soudu to hodně souvisí s tím, jak se zvětšily redakce a zvětšily se vydavatelské domy. A teď řeknu jiný příklad. V Brně je takový jeden, něco mezi aktivistem a novinářem, jmenuje se Daniel Zeman, a tenhle Daniel Zeman asi před rokem na mě napsal nějaké udání, abych tam nemohl jít besedu, a skutečně dosáhl toho, že ta beseda byla zrušena. Vím. Takže mi přišlo asi 50 lidí, protože beseda byla zrušena na poslední chvíli, přišlo asi 50 lidí, tam bylo zamčeno, prostě fakt to bylo hloupé. A tenhle ten Daniel Zeman, když na mě psal to udání, tak tam napsal, že jsem antisemita. Přitom já mám společné besedy s Rabínem, jsem sám veden na nějakém seznamu Židů, každou chvíli mi někdo nadává, že jsem iluminát, nebo já nevím, stoupenec Židů, nebo něco takového. Ze všech obvinění, které si proti mě mohl vybrat, je tohle opravdu to nejstupidnější. Hmm. A já se přiznám, že jsem se tehdy cítil i tak jako docela dotčen, že jsem si říkal, on nedal ani 15 minut tomu, že by na mě vybrouzdal něco jiného, protože na mě mohl najít určitě nějaké jiné věci, ale opravdu prostě ve 20 vteřinách napsal ta první věc, která ho napadla. A ono to fungovalo, protože mi to stejně zakázali. Hmm. Nicméně to má pokračování. Daniel Zeman byl teď nedávno přijat do Seznamu jako novinář a píše tam články na téma, třeba proč ve Star Wars je málo postav nějakých žen a barevných a homosexuálů a nevím koho. A já jsem na ty články se díval a říkal jsem si, koho to může zajímat. Kolik je v Čechách čtenářů, kteří opravdu si chtějí přečíst článek o tom, jestli Star Wars jsou dost diverzitní. To je blbost, že jo? V Čechách reálně na tohle vůbec čtenáři nejsou. A to je právě ten rozdíl. Protože ty nebo já nebo jiní normální novináři jsou závislí na posluchačích nebo divácích nebo čtenářích, s nimi nějak musí pracovat, musí projevit nějaký názor, musí ukázat, že jim to znamenají. Ale pan Zeman, ten, který pracuje v tom obrovském Seznamu, ten musí vlastně jedinou věc, asi se zaujmout svého nadřízeného. Ano. Jo, takže když nadřízení s ním budou spokojení, když jim dokáže dost vychotit a psát to, co oni chtějí, no tak je úplně jedno, že dobudeme nulovou čtenost jeho články. Pořád bude dostávat dobrý plat, pořád tam bude mít to svoje dobré místo. A ono samozřejmě tohleto, nejen že to vede k takové jako změně novinářské práce, ale také to do těch novin přivádí takové lidské typy, no takové ty, já bych řekl, sketa. Jo, prostě takové ty nedobré charaktery, hodně ponížené, bez nějaké rovné páteře,
No, protože pro ty je taková redakční práce samozřejmě velmi vhodná a slušní lidé zůstávají mimo. Takže ono v tomhle smyslu se vlastně úplně vyměnila ta mediální scéna, vyměnilo se novinářstvo a konec konců, jak se jmenovala se toho Šafra, já myslím, že to je výborný příklad. Pavel Šafr v 90. letech byl v Čechách nejservilnějším příznivcem, opravdu nejservilnějším Václava Klause staršího. No. A teď vidíme, jak píše obráceně, prostě jenom proto, že dostal jiné zadání. Takže zase vidíme člověk úplně bez páteře, úplně bez názorů, který jenom dělá to prostě, co se od něj chce. A za to bere peníze a asi nemalé, takže samozřejmě koho chleba pijí, již toho píseň pívej. Je to pravdu. Ale další taková věc, která tady je opravdu, opravdu strašlivá, tak to je prolínání se těchto ideologií, a já tomu říkám sebevražedné ideologie, tak prolínání do školství. Petře, představ si, co jsem četl dneska, že se má, a on už je to staršího data, že se má objem učiva snižovat až o 50%. Já jsem dneska četl, že to jako do 50% nebude, protože se matematika a jazyky snižovat nebudou vůbec, ty objemy učiva. Ale samozřejmě vypadnou z toho učiva takové oddíly, jako je obrozenectví, husitství, takže ty děti se nebudou muset memorovat, tam bylo napsáno, o tom, kdo to byl Jan Hus a jeho význam. Zkrátka, všechno, co souvisí s národní hrdostí, včetně obrozenecké doby fantastické, tak se záměrně z našeho školství bude vypouštět. Petře, seš sociolog. Má národ, který dopustí, aby se děti nevzdělávali ve své vlastní historii, vůbec šanci na to, aby přežil? To je taková řečnická otázka. Samozřejmě, že nemá. Udržet si povědomí o vlastních dějinách je to úplně, nebo nechci říct úplně nejdůležitější, ale jedna z těch úplně nejdůležitějších věcí. Proto třeba Poláci jdou dneska tak daleko, že dokonce přijeli zákon o tom, že kdo bude říkat, že Poláci nesou svou odpovědnost za holokaust, tak půjde normálně do vězení. Ano. A já tomu naprosto rozumím, protože i když jsem příznivcem svobody projevu, tak rozumím tomu, že Poláci si musí chránit svoje dějiny. Jenom tady v Čechách mohou vycházet knížky o tom, že holokaust neudělali Němci, ale Češi, a Němci, že s tím vlastně skoro neměli nic společného. A to, co je samozřejmě zatím, je to vštípit těm lidem pocit, vy jste něco méněcenného, vy nemáte žádnou šanci na samostatnost, vy nemůžete chtít žádné svoje nároky, vy musíte jenom tady prostě být v takovém nějakém otrockém postavení, vy jste vini, musíte si nést ten svůj pocit viny, jste něco horšího než ostatní. A to se má těm dětem vštípit. Jak jsi říkal, že se to redukuje na polovinu, ono to, že matematika a další věci nebudou redukovány na polovinu, ale jenom třeba o čtvrtinu. Nezapomínejme, že ono už fakticky redukce téměř na polovinu proběhla za posledních 20 let. Dneska děti nebo mladí lidé u maturity mají znalosti, které odpovídají tomu, co před 30 lety měli na konci základní školy. Takže z toho se ještě bude ubírat. Jo, proto také ta mezinárodní srovnávání v podstatě každý rok ukazují, že české školství kleslo hlouběji a hlouběji a hlouběji. Ono je v tomhle zajímavé, že to netlačí jenom ty neziskovky, i když ty na to mají naprosto zásadní vliv, ale kromě těch neziskovek, že s tím také vyjadřuje takové jako dobré uspokojení nebo souhlas Svaz průmyslu, což jsou v podstatě dneska zástupci těch cizích firm, co tady jsou. Oni nepotřebují vzdělané zaměstnance, oni nepotřebují nějaké šikovné lidi, oni potřebují takovou jako prostě jednoduchou pracovní sílu, která nebude chtít vysoké platy. A na to se to školství představuje. Přesně tak, oni chtějí mít levné otroky do montoven. Ano, ano. Ale Petře, to je jeden trend, ale druhý trend zase, to je opačný trend. Jsem nějaký náměstek ministra školství nebo náměstkyně, já už si to nepamatuju, kdo to byl, prohlásil, že máme stále malé procento vysokoškolsky vzdělaných lidí a že se musí naše školství snažit, aby to procento bylo vyšší.
já, když jsem viděl některá témata od bakalářských po doktorantská práva, studia práce na Univerzitě Karlově, tak mě obcházela hrůza a děsběs. Tak se ptám, na jedné straně se neskutečně snížila úroveň humanitních oborů na univerzitního vzdělání, a teď nemyslím jenom na Karlovce, ale všude. A na druhou stranu se volá o tom, abychom měli co nejvíce vysokoškolských vzdělaných lidí. Ale pro co jiného ti lidé budou, než pro různé neziskovky a snaha jejich bude zase dostat se do těch elit, jak jsi to popisoval ve svých knížkách? Oni to nemusí být jenom neziskovky. Takový absolvent humanitních studií může například třeba velice dobře skenovat faktury. Na takovou práci by asi taky zvládnul. Nebo by mohl třeba být v korporaci jako člen oddělení pro rovnost příležitostí. To by také asi docela dobře zvládnul. Ale jsou to samozřejmě věci, které nepřidávají žádnou hodnotu a jsou úplně k ničemu. Já myslím vlastně, Vladimír, že si tohleto dobře sám vystihl, že já tu moc nemám co dodat. Jedna věc je, že se dramaticky snižuje úroveň znalostí, a opravdu dramaticky. A druhá věc vedle toho je to, že se více a více lidem přidělují vysokoškolské tituly. Ale ty se jim nepřidělují za to, že by měli nějaké znalosti. Ty se jim přidělují za to, že jsou. Konec konců, já jsem teď měl takovou docela zajímavou polemiku. Řekl jsem v rozhovoru pro Učitelské noviny, že úroveň těch humanitních oborů obrovsky klesla. A to ono dneska už to třeba funguje v rámci Univerzity Karlovy tak, že tam je několik konkurenčních katedr, takže když někoho nepřijmou na tu jednu katedru, tak ho vezmou na tu konkurenční. Takže opravdu vezmou 100% každého. A potom aktuálně na tom bakalovském serveru mě urážel, že jsem lhář a že to není pravda, že to je vysoce výběrové a podobně. Já jsem dokázal, že to výběrové není. A přihlásil se nějaký člověk, který tam sedí u té přijímací komise. A vyprávěl, jak to funguje, když chce člověk jít, a to nebylo gender studies, to bylo o něco lepší obor. A je to opravdu tak, že v tuto chvíli, pokud tam přijde člověk a dokáže srozumitelně v 5-6 větách říct, jakou má motivaci ten obor studovat, což by měl být asi absolvent 6-7 třídy základní školy schopen, tak to stačí k tomu, aby ho přijali. A pokud už ho jednou přijmou, tak ho nevyhodí. Takže tohle to stačí v tuto chvíli v České republice k tomu, aby člověk měl titul například inženýra genderu nebo studentského sektoru nebo podobně. Ale řekněme, že tenhle ten mrak na tváři Evropy, který se tady rozestírá stále temnější a temnější, takže ta Evropa přece jenom zvládne, pokud by ho nezvládla, tak to je její konec. Ale pak najednou se přestanou být lidé schopní obnovení fungování normálního státu. Protože ty starší odejdou a ti mladí to neumí. A nebudou umět. Takový stát přesně, když nebude mít vzdělané, vysoce vzdělané lidi, kteří opravdu budou něco znát, tak nemá šanci na budoucnost. To si to neuvědomují ti, co przní naše školství. Já si nemyslím, že ti lidé by měli mít nějaký zájem o budoucnost tohoto národa a o budoucnost tohoto státu. Ti lidé jsou přece placeni za to, že umí shánět granty. To je jejich práce. Sehnat grant a udělat to, co chce nějaké vyšší vedení. No tak já myslím, že tohle zvládají dobře. Proč by měli řešit nějakou budoucnost státu? Protože jsou to přeci taky Češi, ne? Ti lidé se necítí Čechy. Když se podíváš na ta různá jejich prohlášení, tak většina z nich řekne, že Češi jsou nějaký hloupý národ a že oni se cítí být světovými občany nebo Evropany nebo něco takového. Ono je v tom zajímavé, že oni se necítí být, jakoby oni se necítí patřit ani nikam jinam. Jo, to znamená, ono to není tak, že když nejsou lojální s českými lidmi, že byli lojální s Francouzi nebo Angličany nebo Mongoli nebo kýmkoliv jiným. Oni prostě nepatří nikam, nemají žádnou odpovědnost, řeší si svůj grant na nejbližší čtvrtletí a nic jiného nepotřebují. To je, že ten povahový rys, jaký tady byl vypěstován. V podstatě jsou to duševní bezdomovci. Ano, rozhodně. Já myslím, že to slovo nomád, ono se i v sociologii teď začíná docela často používat. Jsou to takový nomádi, nepatří nikam. Nomádi, ano. Ale tito lidé, když se potom dostanou někam ven,
tak oni jsou naprosto vykořenění. Oni se vykořenují už i tady v této jejich rodné vlasti. Tím, že o sobě prohlašují, že jsou světoobčané a euroobčané, tak oni se v podstatě vykořenují z toho, z čeho vzešli. To je něco, pro mě je to naprosto něco nepředstavitelného, jak tito lidé, Petře, můžou být vůbec v životě šťastný. To jim, ten grant, ty peníze, to jim stačí. No takhle, především na tohle to narážíme už u různých věcí, které se týkají morálky. To, že nám něco připadá hluboce amorální, to vůbec neznamená, že to těm lidem musí chybět. Oni ti lidé prostě mohou být zvyklí žít bez toho. Konec konců lidé, kteří pracovali jako dozorci v Osvětimi, taky nakonec na to zvykli a také byli docela šťastní. To je pravda, ano. Druhá věc je to, že tihleti lidé většinou moc šťastní nejsou. A to ne kvůli tomu, že by jim chyběla ta zakořeněnost, ale docela obyčejně proto, že většina těch lidí je pod obrovským tlakem a žije v obrovském strachu. A sice, rozumíš, seš třeba v té neziskovce, máš tam dobrou pozici, ale víš, že nic neumíš, víš, že mimo tu neziskovku nemáš šanci se uživit, nebo jo, že jiná místa jsou velmi vzácná, spousta lidí se tlačí na tvé místo, když se hodně nebude snažit, za další kvartál už nemusí být dotace. Opravdu ty lidé jsou pod obrovským tlakem, je tam obrovská vnitřní konkurence, každý každého kontroluje, každý zároveň se dívá, jestli ten další třeba neudělal něco nekorektního, za co by bylo možné ho nějak peskovat a odebrat mu jeho místo. To opravdu není šťastný život. Ale oni si myslí, že jsou lepší lidé. Ano, oni si myslí, že jsou lepší lidé. Oni mají pocit, to je vlastně to, co je tam drží, že i když žijí tímhletím, já bych řekl, životem pod obrovským tlakem, ti lidé často mají třeba vyšší příjem, než je, nebo daleko vyšší příjem, než je průměrný příjem, ale zase mají povinnost utrácet spoustu peněz, které nemusí utrácet ostatní, ale pořád se navzájem ujišťují, a to je tak, jak udrží nad vodou, my jsme něco lepšího. Tady mám taková zajímavost, průzkum, který teď byl citován, tuším, že v Reflexu ukazuje, že tihle ty lidé mají větší strach z toho, že by ztratili svou společenskou pozici než ze smrti. To ukazuje, jak vypadá jejich mozek. Další problém, který tady vidím, a je to hodný pro zkoumání sociologa, tak je pohled na druhou stranu té barikády pomyslné. Teď jsme hovořili o těch havloidech, o těch z té druhé strany, a teďka by mě zajímaly názory na lidé z té vlastenecké fronty. Já považuji, aspoň já osobně, já už jsem starý chlap, takže já už neměním své názory tak rychle, téměř vůbec. Ale já tvrdím, že pokud někdo má tuhle tu vlast rád, pokud pro ní něco dělá, pokud se snaží ji zachránit před zkázou, tak to přece dělá z vlastního vnitřního přesvědčení a pro věc. Ale já se stále a stále více setkávám, Petře, s lidmi, kteří se hlásí k vlastenecům, ale přitom se jim jedná jenom o to, aby z toho vlastenectví získali finanční prospěch sami pro sebe. Já jsem z toho smutný, abych se ti přiznal. Ale i takoví lidi tady jsou. A jak ty se díváš na takovéto, já tomu říkám, také vlastenci? Já bych, Vladimíre, tohle asi nedělal tak dramaticky, protože samozřejmě, že když je nějaké hnutí, když nějaké politické hnutí, vždycky se tam k tomu dostanou nějací lidé, nebo nějak jako přidají nějací lidé, kteří tam vidí ty svoje peníze. Ale já bych asi bych neřekl, že to je většina. Já když vidím třeba svoje čtenáře, vidím, jak lidi mi chodí na přednášky, účastním se různých debat, tak já musím říct, já mám z toho docela dobrý pocit. Rozhodně si nemyslím, že by těch, kdo to dělají kvůli penězům, byla většina. Ne, z těch lidí, kteří chodí na přednášky, kteří poslouchají naše rádio, tak na ty jsem nemyslel. Já jsem myslel na ty lidi, kteří se snaží být tyto nějakou tou
veřejně známou osobou, takové ty špičky, které se snaží proniknout do té vysoké politiky a za ty platy a tak dále. Ty obyčejné lidi, ty já mám rád, to jsou lidi, kteří to dělají opravdu z přesvědčení, kteří ještě navíc podporují třeba naše rádio, protože bez nich bychom nemohli fungovat. Jo? Tak ty ne, já mám na mysli takové ty, já nechci být zprostý, ale takové ty vyčuránky. A ty se objevují tady také. A mohl bych jmenovat, to byli lidi, kteří se jeden čas objevovali na demonstracích všude, dneska po nich neštěkne pes. Jo, no víš co, já bych řekl, směřme se s tím, že čím vyšší politika, tím větší procento tam bude takových lidí. Samozřejmě snažme se, abych tam bylo co nejméně, ale ono to tak v životě chodí. Nicméně to, co já třeba si myslím jako občan, já říkám, ať už si teda na tom i třeba vydělají, ale ať pro tu vlasti udělají tu práci. Ať třeba absolvují ten tvrdý konflikt s těmi neziskovkami a jestli pak z toho budou mít blahobyt, tak já jako občan to vydržím. Ale dohlížejme na ně, aby se opravdu nestalo nakonec, že oni se třeba s těmi neziskovkami dohodnou nebo dohodnou s těmi médii. Snažme se na ně opravdu tlačit, aby to, co dneska slibují, tak aby do toho šli opravdu 100% naplno. A to je další, teď si mi vzal další otázku právě, že někteří z těchto lidí, které jsem znal, tak oni se v podstatě dostali do spáru neziskovek a dneska se mají sice dobře, ale už je na té vlastenecké frontě jaksi není vidět. No, to je přesně, o čem jsi hovořil. Jo, já myslím, že to zase ukazuje k tomu, my jsme tady změnili SPD, myslím, že ta SPD je v tom nejjasnější, ale věřím, že nějak všechny vlastenecké síly s tím počítají, že to nemůže být o výměně jednotlivých osob, ale že potřebujeme vyměnit v podstatě celý způsob rekrutace těch politických elit. Ano. Potřebujeme úplně tady mít jiné poměry, potřebujeme tady mít takové poměry, že lidé si budou moct odvolat toho poslance, se kterým nebudou spokojeni, že lidé si budou moct prosadit referendum, i když ho ti poslanci nebudou chtít, a spoustu dalších věcí. Jednoznačně. Právě proto to si změnil správnou věc, ano, tady bychom měli jít pro vlastní záchranu. Já se pořád vracím k tomu, že v současné době ta situace nazrává opravdu už do kritické doby, kdy nám všem jde o hubu, abych to řekl lidově. Protože oni si to mnoho lidí si to neuvědomuje, ale podívejte se jenom, co všechno se tady připravuje. Připravuje se zákon, práskací zákon, jak jsem o tom v pátek hovořil. Beztrestní. Lidi si budou moct, Petře, vymyslet na kohokoliv cokoliv. Nemusí to být vůbec pravda, stačí, že budou mít domněnku, to je směrnice Evropské unie. A oni podle této směrnice nejenom, že nesmějí být hnáni k odpovědnosti, ale stát je musí chránit a nemá právo na přezkum ani soudně, ani policejně. Tato směrnice už vypadla z Evropské komise a já tvrdím, to už nám jde opravdu o hubu. Já souhlasím s tím, že ono se to, nebo to zhoršování poměrů, že probíhá neuvěřitelně rychle. Skutečně každých pár hodin přichází nějaká zpráva, že bylo schváleno něco dalšího, mezi tím už se ty starší věci vstoupily v platnost. Teď třeba tuším, že od ledna je v platnosti ta česko-německá smlouva, která umožňuje německé policii, aby normálně přišla na české území, tady někoho zatkla a dokonce o tom ani neinformoval české policisty a prostě si ho odvezla do Německa. Ano. Zatím to Němci nedělají, ale pokud budou mít chuť, tak mohou dneska v noci si prostě pro mě přijít a odvést mě do Německa a nemusí tady nikomu nic vykazovat. A takových věcí jsou, já bych řekl, tuny, my možná ani třeba nevíme, co všechno se mezi tím schválilo nebo neschválilo. Já svým způsobem se přiznám, že jako to nevidím jako tak hroznou věc, že se to takhle urychlilo. Protože to znamená, že se přibližuje ta doba, kdy to opravdu bude zralé na nějakou systémovou změnu. Protože teď už to přestává být vaření žáby. Tento týden se, nebo minulý, ne, byl tento týden v Bruselu schválit tu daň na maso. Ano. No, tak když bude stát kus 400 korun, což bude,
teď tomu ještě nikdo nevěří, ale ono se to opravdu stane, no tak to pocítí opravdu každý člověk. Další věci, které se týkají těch aut, které se týkají staveb. V Německu se začalo diskutovat o tom, že nemusí jít elektřina celých 24 hodin, že tedy když půjde pár hodin denně, že to vlastně stačí. A to jsou další a další věci. Já bych řekl, blížíme se té fázi, kdy už i ten, nakonec i ten člověk v tísni nebude dostávat ty svoje proplacené šeky, nebude dostávat ty svoje dotace, protože ta společnost už nebude schopná ty peníze vygenerovat. A může to být mnohem rychleji, než si dnes myslíme. Já se taky právě myslím, že čím víc oni přitvrzují, oni mají jeden cíl, a to jsou v podstatě otrokářské členské státy pod nadvládou čtvrté velkoněmecké říše, podporované Francouzem, Macronem. A jenomže, Petře, myslíš si, že lidi v západní Evropě, nepočítám už teďka Velkou Británii, ta vypadla, ale od Francie po Německo, severské státy, jižní státy, že ještě jsou v situaci, kdyby mohli se vzbouřit proti tomu co na ně všechno připravují, a postavit se proti těm šílencům, kteří vládnou Evropě? Já se obávám, že už je to za hranou, že ten bod zlomu už je překonaný v těch západních zemích. No, takhle. Ono vždycky je to tak, že když mluvíme o tom, jestli je možná vzpoura, tak tam jsou dva parametry. A to sice síla těch, kteří se bouří, a síla těch, kteří ten režim brání. To znamená, ono, pokud se úplně rozpadne vedení toho režimu, pokud se úplně rozpadne ta vládnoucí elita, tak potom stačí i velice malá síla k tomu, aby ten režim se rozpadl. Takže my to teď nevidíme. To, co já vidím jako pro tu západní Evropu jako daleko větší problém, že včera si tady měl Martina Konvičku, ano. Já nevím, jestli o tom mluvil, ale rozhodně o tom dávno velmi zajímavě psal, a sice, že v tuto chvíli třeba v Německu jediná síla, která by v případě rozpadu na odpor a převzít moc, jsou Turci shromáždění kolem mešit. Ano, to říkal včera, ano. A to je velice vážné, protože potom to tedy znamená, že buď to bude udržován ten současný systém, který už má v sobě vestavěné ty, já bych řekl, tu zpětnou vazbu, to znamená toho neustálého zhoršování a není schopen se zastavit, není schopen ani zpomalit, anebo se ten systém rozpadne a pak to převezmou Turci. Co si vybereme? No právě. Tady je ještě jedna možnost, a to víme samozřejmě, že byl premiér Babiš v oválné pracovně a něco si tam vyjednával za slib předražených nákupu předražených vrtulníků a tak dále. Ale Petře, ptám se, není tady vyjednáno to, že my se necháme jakoby ovládat Spojenými státy, Američanama, a namísto toho se nám vyhne ta islamizace? Já samozřejmě nevím, co bylo dojednáno v Bílém domě. No, to nevíme nikdo. Nicméně obávám se, že Američané v tuto chvíli nejsou schopni čelit islamizaci nikdy na světě. Dokonce nejsou schopni čelit islamizaci ani ve vlastních Spojených státech. Když si vezmeme, kolik významných amerických agentur, bezpečnostních agentur, už je prošpikováno džihadisty. Ano, ano. Taková ta, jak se jmenuje ta organizace, to CAIR, tedy to Centrum pro americko-islámské vztahy, které je fakticky napojeno na Hamas, které už dneska má třeba jakože uvnitř FBI má silnou pozici, a to jsou další organizace tam. Kolik amerických soudů už fakticky vyhlásilo různé rozsudky ve prospěch šarie, ano, jak ano. To s tou mešity. My máme pocit, že to je problém jenom Evropy, ale není. Amerika je o kousek pozadu a tím, že je větší, to není tolik vidět, ale oni mají ty samé problémy. Takže se nám to nevyhne, protože já jsem teď někde četl, že se očekávají, tvoji kolegové sociologové očekávají rok 2020, že by mohla být ještě větší migrační vlna, než byla v roce 2015-16, s tím, že ty neziskovky a Evropská komise a ty státy členské to chtějí přesměrovat především, jak oni říkají, na východ, teda do zemí V4.
Já jsem přesvědčen o tom, že Poláci by se bránili proti islamizaci jako silně katolická země i se zbraní v ruce. Věřím, že by podobně se bránili Maďaři. Ale už nejsem vůbec přesvědčen o tom, že bychom se bránili my a Slováci. Tomu. No, počkejme, co se bude dít, protože může to být tak, jak jsi říkal. Na druhou stranu, já si dokážu představit, pokud by se bránili Poláci a Maďaři, že tady v České republice dokážeme vytvořit na pana Babiše takový tlak, že se přidá a kdyby se opravdu zadařilo, tak v tu dobu ministerský předseda Slovenska, pan Kotleba, by se snad také přidal. Takže by to třeba nakonec nemuselo všechno padnout tak špatně. No, o tom se můžeme pobavit potom po přestávce. Ještě paní Čaputová prohlásila, že kdyby, je to ekvivalent s Babišem, že i kdyby Marian Kotleba vyhrál volby, takže přece ho nemůže jmenovat premiérem, protože je trestně stíhaný. No, tak je jasné, že paní Čaputová fakticky vůbec není žádná slovenská prezidentka v normálním významu toho slova. To je prostě osoba placená Georgem Sorosem. Ano. On sám Georg Soros se k tomu hlásí. Paní Čaputová ignoruje ústavu. Jo, prostě a dělá jenom to, jaké dostává pokyny zahraničí. To vůbec není zapotřebí brát vážně. Rozhodně, kdyby se teď stalo, že Kotlebova strana ty volby vyhraje, tak to dramaticky změní poměry na Slovensku a může se tam dít všelicos. Může se tam dít všelicos. Dělají všechno pro to, aby tomu k tomu nedošlo. Ale má velmi dobře našlápnuto. Jo. Uvidíme, sledujeme to. Takže, Petře, máme 20. hodinu. My si dáme 4 hodinky přestávku a vážení přátelé, vy už tady píšete pilně SMSky, děkujeme za ně, budeme se jim věnovat, ale budete moct taky i volat po 8:45 na telefon do studia, je zapnutý nebo bude zapnutý, 8:45 na telefon 731 720 756. No a my si teďka pustíme pár písniček, poslechneme pár písniček. Petře, a po 8:45 se zase budu těšit na povídání s další. Jo. Dobře, tak jo, takže budu připravený. Děkuju. Jo, ve 8:45, ano. Je mi líto, že jsem musel nádhernou píseň Tomáše Ortela Zůstaň mým domovem přerušit, protože už máme po přestávce a já volám zase pana Petra Hampla. Petře, slyšíme se? Ano, slyšíme. Tak ještě jednou dobrý večer. A než dám prostor našim posluchačům, je tady hodně SMSek, tak moje otázka jedna. Petře, sleduješ občas diskuze pod tvými články nebo pod články jiných autorů, kteří píší pravdu? A co říkáš na tu nenávist, která z těch trolů, a jestli jsou to placení, já nevím, ale z některých těch příspěvků, doslova kape nenávist proti všemu, co má jiný názor, nebo kdo má jiný názor než ti sluníčkáři. Je to normální jev, nebo je to fenomén poslední doby? No, já bych především řekl, že ono tady asi trochu bude hrát roli to, že ty sociální sítě nebo obecně diskuse na internetu mají tendenci být emotivnější a lidé tam mají tendenci chodit pro silnější výrazy, než by měli, kdyby si viděli osobně. To je pravda. Nicméně všímám si jednoho velkého rozdílu. My jsme třeba teď, jako i v rámci vlastenců, jsem absolvoval takových několik velkých hádek na Facebooku a také jsme se někdy nešetřili, ale pořád je to tak, že jsou proti sobě lidé s různými názory a s těmi různými názory jakoby jdou do té pranice. Ale třeba na Twitteru, kde se mnohem častěji setkávám s těmi sluníčkáři, tam si všímám toho, že ten sluníčkář nemá žádný názor nebo něco, co by chtěl prosazovat. On jenom někoho vidí a okamžitě tam prostě spustí tu urážku, ty hajzle, ty fašisto, my tě zničíme a vůbec nemá nejmenší zájem o nic typu dialogu nebo zjištění situace nebo rozhovoru nebo nic takového. Opravdu jenom prostě takový, já bych řekl, takové jednoduché půdové, jako v tom nejhorším davu, nebo dav možná nejčí, to správně slovo, takové, když se prostě rozhýbe ta chátra a teď, no, možná dav, že je to správné slovo, ale dav v tom špatném smyslu slova. Tak tohleto, myslím, že v tuto chvíli žel je pro tu kavárnu typické. Je to pravda, já mě kolikrát tím výrazivem
mě připomínají staré dokumentární filmy z dob nástupu nacismu v Německu, hitlerismu, kdy tento dav potom zmanipulovaný, vymitými mozky, napadal obchody, napadal lidi, byla tam ta agresivita, která v podstatě byla puštěná ze řetězu. No a tady to na těch diskuzích vypadá podobně. Je to opravdu, je to sfanatizovaný dav a chová se přesně podle davové psychózy. Obávám se, že to tak je. Jenom bych možná řekl jeden rozdíl, v čem třeba já mám z toho jako ještě horší pocit, že když si prostě vezmu ty nacisty, tak jo, což byl opravdu ten odporný, násilnický, sfanatizovaný dav, ano, tak pořád prostě v tom chlapi vypadali jako chlapi, ženské vypadaly jako ženské. Každý z těch lidí, kdyby se jako vyndal z toho davu a nějak jako trochu dal se mu chvíli času, asi by se nějak třeba dokázal zpamatovat. A obávám se, že to, co útočí teď, to má tu stejnou nenávistnost, stejnou agresivitu, ale je v tom mnohem víc zastoupen takových prostě lidských trosek, patologických typů, jako psychicky vyšinutých lidí. To je jako podle mě taková ještě smutnější. To je pravda, protože další otázka, krátce, a už se dostaneme k našim posluchačům. Jak vidíš, profesor Cyril Heschel před lety prohlásil, je to asi před 15 lety už, že téměř 80% českého národa jsou méně inteligentní. On to řekl jinak, expresivnějším výrazem, ale já bych řekl, že za těch 15 let se to procento těch méně inteligentnějších a agresivních ještě zvětšilo. Jak to vidíš ty jako sociolog? Takhle, ono obecně platí v tuto chvíli ve všech evropských zemích, že inteligence klesá jako čím později člověk narozený, tím statisticky má o maličko menší IQ. Rozhodně je to tak, že čím později narozený, tím chodil do horší školy. To znamená, že to, že my jsme prostě uměli normálně matematiku, dostali jsme nějaké základy logického myšlení, to lidé třeba o generaci za námi už nemají. Což není jejich chyba, prostě nedostali tak dobré vzdělání. Takže samozřejmě je logické, že se tohle to projevuje. Tak jdeme na otázky. Dobrý večer. Pořád ještě přemýšlím nad dívenkami radostně zpívajícími píseň o babičce Ekosvini. Myslíte si, že věděli ty děti, co zpívají? Nás také nutili zpívat budovatelské písně a nevěděli jsme, která by je. Ptá se Pepa z Liberce. Já si myslím, a on to viděl z těch obrázků, že ty dívenky samozřejmě vůbec nevěděli. Byli malí. Dívenkám prostě dali nějaký text, oni ho zaspívali, všichni se na něj usmívali, že to je skvělé. Možná, že žádnou si dívenek vůbec nenapadá souvislost s jejich babičkou. Navíc tam teď ještě hraje roli jedna věc, že pravděpodobně ty dívky k tomu dobře povzbuzovali i jejich rodiče, kteří si to možná trochu uvědomovali, ale kteří také doufali, že jejich dcera se mezi tím třeba dostane do nějaké zajímavé struktury, bude pak chodit na nějakou zvláště dobrou školu, vezmou ji do nějakého letního studentského parlamentu, že jí to prostě otevře cestu k nějaké zajímavé kariéře. Takže myslím, nemůžeme tam ty děti z toho vinit. Opravdu. Ano. Nevědí, co činí. Tak další SMSka. Pane Hample, chci vám veřejně před mnoha posluchači poděkovat za podporu Lence Procházkové, která bude zítra ve věci té odpornosti vystupovat ve Svobodném rádiu. Ano, bude tady zítra. Nepochybuji o tom, že spolu s fanatickými katolíky zatím stojí i sudeťáci. Těch naivních vlastenců je mi líto. Nepochybuji také o tom, že všichni budeme označeni za nechápající a primitivní frantisauery. Zdravím, Petr z Dětkase. Tak co na to říkáš? Tak já si především myslím, že je historicky nesprávné označovat Františka Sauera za někoho primitivního. František Sauer byl dobrý vlastenec a konec konců ti hasiči, kteří strhli tu sochu, i oni byli dobrý vlastenci. Ať už s tím stržením souhlasíme nebo ne, tak rozhodně to nelze schazovat s tím, že to byl prostě nějaký dav pitomců nebo něco takového. A já k tomu můžu říct jako asi jediné. Já musím říct, že si velice vážím katolické zbožnosti a vždycky jsem to tak měl, ale musím říct, že prostě politický katolicismus pokládám za něco, co téhle zemi neprospívá
a mrzí mě, že mnozí nejsou schopni to odlišit. Já se k tomu přidávám, protože já taky si myslím a čet jsem nějaké knihy Fraty Sauera, to vůbec nebyl hloupý člověk, on byl označován za anarchistu, ale hlavně on tehdy, a to jsem někde měl, já jsem to si to nepřipravil, protože jsem neviděl, že tato otázka padne, já jsem někde četl vyjádření Tomáše Garrigua Masaryka, který v podstatě prohlásil, že ničení veškerých věcí není správné, ale v tomto případě ty lidi, kteří přišli z Bílé hory, takže je chápe, že se tento symbol poroby českého národa porazil. A jenom, že to se dneska neříká. Já bych tomu jenom ještě doplnil, že mnozí z těch, kdo se účastnili tehdy stržení toho sloupu a kteří pak naopak se ještě zabránili jeho obnovení, že mnozí z nich byli dobrými katolíky. Hmm. To je také něco, co by se mělo připomínat. Ano. Ono to prostě není tak, že každý, kdo je v katolické církvi nebo každý, kdo chodí do katolického kostela, že by měl podporovat tuhletu krajní formu politického katolicismu. Tak a máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Já nevydržel pán, takže vemu další otázku se SMSky. Vážení, musíte vždycky vydržet. Na telefonu je slyšet, že náš host hovoří, takže jakmile dohovoří, tak potom vydržte a dám o tom okamžitě slovo. Tak je další SMSka. Zdravím, pánové. Co říkáte tomu, že to Křeček dal a Nácek Minář už vyhrožoval a žehlí si svoji SA uniformu? Nevynechám žádný seminář pana Hampla na YouTube. Pánové, jaká je prognóza rozšíření Evropské unie v jednotný stát? Češi a ostatní národy by to ani neskousli. Asi neskousli. Stejně jako bezdůvodně zdražení masa. Díky moc, Petr z Prahy. Já teda jsem, než jsme šli vysílat, tak jsem si ještě četl zprávy a tam se teprve projednávalo to hlasování o panu Křečkovi jako ombudsmanovi. Já ho, jako stejně jako Svobodné rádio, ho podporujeme. A tak jestli už byl zvolen jako ombudsman, tak by to byla dobrá zpráva. Ale říkám, já jsem to nečetl, protože už jsme šli vysílat. Tak co tomu říkáš, Petře, kdyby byl pan Křeček zvolen ombudsmanem na místo té strašlivé paní Šabatové? Já to potvrzuji, už jsem mu posílal blahopřání. Tak, to je dobrá zpráva. Asi půl hodiny předtím, než jsme začali vysílat, to bylo potvrzeno. A k tomu můžu říct jenom pár věcí. Samozřejmě je to velice pozitivní. Druhá věc, kterou na tom můžeme ukázat, panu Křečkovi 1,80. A když se podíváme, jak se choval během těch posledních týdnů, v jaké byl v psychické kondici, on je fakticky na tom lépe než mnozí třicátníci. A já se všude snažím říkat, to, že někomu je přes 60, vůbec neznamená, že je starý nebo že měl pro tuhle zemi přestat pracovat. Naopak, vidíme, že tihle lidé, to jsou ta skupina, která dokonce ještě možná rozhodne to, jak to s touhle zemí dopadne. Takže pokud je někomu kolem 80 let, ať to taky prostě bere tak, že mnohé boje jsou ještě před ním a budeme takové lidi potřebovat. Tak a teď tady máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás oba dva, tady je Karel z Berlína. Zdravíme, Karle, už jste dlouho nevolal. No, poslouchám vás často, volám jenom někdy. Měl bych takovou připomínku. Vy jste tam mluvili o té holce, co ji vyhodili z práce, protože si otevřela pusu na špatném místě nebo se zařadila na špatnou stranu. Já nevím, jestli jste to v Čechách podchytili, co se tady děje teď momentálně v Německu posledních pár dní, to je ten Thüringen, kde AfD získala 25%. Ano. A pomocí toho zvolili ministerského předsedu v tajném hlasování. Ano, Durinsku. Podotýkám, a paní Merklová řekla, že to je neodpustitelná volba, že se to musí změnit. A ten člověk o 25 hodinách odstoupil. A to bylo taky hlavně kvůli tomu, jak jste říkal, že na něho byl tlak. Tady na něho byly demonstrace, jeho děti museli do školy chodit pod ochranu policie, manželku poplývali na ulici, jeho barák pošmírovali, že je nacista. A přitom on není jako ani ve straně AfD, ale v liberální straně. Takže v podstatě neutrální člověk. Takže tady se to krutí velmi rychle.
A Merkelová to tady vede jak diktátorka, už to už opravdu se nedá jinak nazvat. Teď odešla ta AKK, taky vyhodila, ano, že jo? Vyhodili, ano. A jednoho člověka, co blahopřál, co si dovolil blahopřát tady tomuto člověku, toho vyhodila taky, protože napsal tweet, že blahopřeji vám do funkce, k zvolení do funkce a musel po 24 hodinách taky odejít. Takže ona už se chová opravdu jako 99% Hitler. Ano, měl ještě hůř. Takže to je jako tady je katastrofální už ta situace. Ale jak říkám, ono asi musí být hůř, aby bylo líp. A to ještě, jak se správně řekl, on byl jenom podpořen hlasy AFD v tajné volbě. V tajném hlasování. Přesně tak. Proti komunistům. A teď ještě, abych dodal tu drobnost. Včera byla v televizi jedna z těch komunistů a oni se jí ptali, no jak zajistíte to v tom tajném hlasování, že toho vašeho kandidáta zvolí. A ona říkala, no my to musíme mít jako podepsané od těch dotyčných, že nás budou volit. Takže už já už tomu tady nerozumím. Tajné hlasování a ona v televizi prohlásí, že musí mít od každého potvrzené, že ho bude volit. Tak já už, mě už to připadá jak v DDR. No, já už si nemůžu pomoct. Mně to připadá jak ve Třetí říši. No, nevím, to opravdu to je Hitler, DDR, všechno dohromady, ale jako motá se to velice dobře. Opravdu ty lidi se odkopali, ukázali svůj opravdový ksicht, jak by se tady řeklo, že o Němčině, v Němčině, jak ze strany zelených, který hned řekl, že se to musí změnit, že to tak nemůže zůstat. Během 24 hodin jsem slyšel slovo fašista a nacista tolikrát, co ne za rok. A oni to tak zveličují, to slovo, to nacismus a fašismus. To je výsměch pro těch 60 milionů obětí, co mají fašisti na krku. To je něco hrozného, opravdu, co se tady děje. A v Německu ještě Merkelovu vychvaluju z oficiální prese a televize. To už jako hraničí se šílenstvím tady. Je no, tak se bude vidět. No. Tak byla jenom taková malá drobná poznámka, jinak výborný pořad. Rád jsem vás to slucháme, vás i s manželkou, jsme velice rádi. Děkujeme. Takže se mějte a držte se. Díky, nashledanou. Tak Petře, co říkáš na tohle ten případ, tom Německu, v tom Durinsku? Já samozřejmě to Německo sleduji, on to není jenom tenhle ten případ, skutečně, a my jsme tady už zase, nebo na Svobodném rádiu několikrát o tom mluvili, že Německo znovu opakuje ten vývoj nikoliv od 50. ale od 30. let. Ano. Jo, ano, to ano. Obtěžování lidí na ulici, vytloukání krámů, plivání na manželku někoho, jako v těch 30. letech krok za krokem. A já bych řekl, na jedné straně doufejme, že se to Německo zhroutí celé dříve, než tady v České republice se ještě hůře změní poměry, protože to by svým způsobem pro nás bylo dobré. Na druhou stranu si taky uvědomuju, že všechno, co se děje v tom Německu, dnes jak je to propojeno, ty německé nadace tady financují ty české sluníčkáře, neziskovky na českém území a to znamená, že je tendence ty vzory přebírat. Takže cokoliv je dneska v Německu, za půl roku, za rok může být. Přesně tak, se zpožděním přijde k nám, ano. Tak další dotaz. Dobrý večer do studia i všem posluchačům Svobodného rádia. Mám dotaz. Minulý týden proběhla médií zpráva, jak paní učitelky v Řeporích přechází přes blikající přejezd s dětmi ze školky. Přišlo mi, že po této zprávě byl národ zase dosti rozdělen. Ano, chápu oboje strany úhlu pohledu, ale přece jen se přikláním k té straně, že to bylo špatně, ač chápu názory, že na druhé koleji už vlak projel a vlak vedoucí z toho vlaku, co stál ve stanici, mával na učitelky, že počkají. Ale přece jen ty děti podle mě z toho rozum takhle nemají, kdy tedy můžou jít a kdy ne. A když příště někdy půjde, může se stát, že si řeknou, tak když mohla paní učitelka, proč bych nemohl taky, nebo se pletu? Jaký máte na toto názor vy? Děkuji, posluchač Michal z Moravy. Ach, já se přiznám, že na tohleto žádný názor nemám. Já jsem shodou okolností to video viděl, ale ono z toho videa není vidět celá ta situace a nesledoval jsem ani celou tu debatu a i kdybych sledoval, tak jako sociolog nedokážu komentovat tu situaci. Takže nechám to na posluchačích, jak to chtějí vnímat. Já teda jsem to taky viděl a taky se z toho nedalo nic vypozorovat. Nicméně já tvrdím, že s dětmi by ten blikající přejezd přecházet neměli. Právě proto, že jsou to malé děti, které si z toho mohou vzít příklad.
a pak může přijít tragédie. To si myslím. Tady píše Václav, že vážení páni, proti novinářům se nedá bránit. Se nedá, nebo dá bránit. Neskupuje noviny méně lidí, než je lidí pod mostem. Ale žijí si novináři nad poměry, píše Václav. Tak to není otázka, to je jenom konstatování. Chceš něco k tomu dodat, Petře? No ono, že to není jen o těch novinách, které se prodávají na papíře. Ono je to o těch velkých portálech a někdy ty praktiky jsou skutečně neuvěřitelné. Třeba mně se teď stalo na serveru Aktuálně a týkalo se to knihy Proveň hradeb, kterou Vladimíre znáš. Ano, znám. A víš, že tam kniha... A víš, že tam jsou také pasáže, kde tam na jednom místě píšu, že kdyby přišel třeba si pro moji dceru slušný člověk jiné rasy, že bych s tím neměl problém. Hmm. A že, ale že chápu, že jiní vědé to mají jinak, ale že prostě já mám tenhle ten postoj a že vůbec nejsem schopen v zásadě rozlišovat mezi rasami. A na Aktuálně napsali, že Proň hradeb je kniha, kde se otevřeně hlásím k rasistickým postojům. Hmm. To znamená prostě úplně totální lež. Ano, ano. A já jsem jim tedy pohrozil, že to budu řešit normálně soudně, protože že to udělali zjevně s cílem, aby se zastavili prodeje té knihy. A oni skutečně tu formulaci stáhli, ale pozor, to není celé. Počkali 4 dny a pak ji tam v tichosti vrátili. Aha, tak to už jsem nevěděl. Takže takhle, takhle fungují Bakalova média. Mm-hmm. Takhle fungují ti, kdo potom... říkají, že ti ostatní jsou fake news a že ti ostatní jsou, jsou dezinformátoři. Ano, přitom jsou to oni. Tak mám tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchač Jaroslav, zdravím vás oba pánové, zdravím posluchače. Chtěl bych se jenom ještě zeptat pana Hampla ohledně toho Mariánského sloupu. Když říká, že, to, že ten dav, který strhnul ten sloup, nebyl sfanatizovaný, že to byl asi poklidný dav, nebo já nevím. Jak mi teda vysvětlí, proč po stržení se tento dav vydal ke Karlovu mostu, kde chtěl naházet sochy na Karlově mostu do Vltavy. Naštěstí mu v tom pořádkový síly tehdejší zabránili, takže k ničemu takovému nedošlo. To je jako to není sfanatizovaný dav tohle, když tohle to chce províst. Jinak z mýho pohledu, z mýty, já samozřejmě souhlasím zase s navrácením Mariánského sloupu, já mám na to úplně jiný názor. Já tohle politikaření kolem toho nemám rád, prostě já se na to dívám jinýma očima jinak a to je asi tak všechno, co jsem chtěl, a takže dobrou noc a budu poslouchat. Dobrou noc. Tak, já myslím, že my tak narážíme na dva problémy. Jeden problém, to je pro mě ten závažnější, ten tady nebyl zmíněn, že obnovení toho sloupu je v tuto chvíli myšlenkově hodně spojeno s útoky proti české reformaci, s tím, že Masaryk byl prostě nějaký špatný člověk, s tím, že celá ta masarykovská linie myšlení je špatná a podobně. Já jsem žel dosud nenašel takového třeba partnera do diskuze, který by obhajoval obnovení sloupu a zároveň se hlásil k masarykovské tradici nezávislého Československa. Ale to je jedna věc. Tady zazněla otázka, jak to bylo v tom roce 1918 a ono je dobré si od toho odestilovat takové různé mýty, které se objevily v posledních letech. Dokonce kolovala taková zpráva, že údajně v tom davu byla Milada Horáková, která na té soše nasadila oprátku a potom tedy jakože jí za to nějaké vyšší síly potrestali tu Miladu Harákovou a podobně. To samé, jak tady prostě jsou tady i takové dezinformace nebo prostě mýty o tom, že to byl nějaký prostě dav opilců. Možná, že někteří ti lidé byli trochu rozpáleni, nicméně ten dav byl normální, klidný, nedošlo k žádnému dalšímu demolování věcí. Je pravda, že potom někteří lidé z toho davu chtěli ničit nějaké další věci, ale nebylo to tak, že by proti němu museli zasáhnout pořádkové síly, že by třeba, rozumíte, se střetli s policií, bylo to tak, že tam přišli nějací úředníci z magistrátu a normálně se s nimi domluvili, aby toho nechali. Takže nebylo to, že to si nepředstavujeme jako prostě nějaký rozvášený dav, který se balí ulicemi, nikdo se ho neodváží zastavit a podobně. Tak to rozhodně nebylo. A ti úředníci argumentovali tím, že v podstatě chtějí schazovat sochy, které tam vznikly na popud Karla IV. Otce vlasti.
navíc si všimněme, že ti úředníci neměli žádných námitek proti stržení sloupu. Ano, neměli. Tak jinak je, já mám podobný názor jako máš ty, jako má Lenka Procházková, já jsem taky proti postavení, znovu postavení toho sloupu. Zítra se o tom budeme bavit podrobněji, takže tady nebudu zdržovat. Nicméně, protože jsme demokrati, tak uznáváme právo na jiný názor a taky, jak je bylo vidět, tento jiný názor může u nás v rádiu zaznít. Tak jdu dál. Teď je mu ještě teda telefon jeden a pak půjdu SMS-ku. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak povídejte. Jsem Veselý. Jste? No, dobrý večer, pane Kapale, vás z Plzně. Já bych tak nějak doopravdy s tím vaším názorem naprosto souhlasil i s názorem pana... Hampa se jmenuju. Pana Hampa. Ale je tady pravda, že jsem se chtěl vyjádřit k něčemu úplně jinému, a to je tomu panu Klausovi mladšímu. To dehonestování kvůli jeho vzhledu a podobně, tak to už dělali předtím, daleko dříve předtím, naprosto idiotský lidi proti panu Ransdorfovi. Ten pán byl velice chytrý. Velice chytrý a nebyl to žádný propagátor superkomunismu nebo něčeho takového. Byl chytrý, ale prostě některým lidem vyhovoval. Takže takovýhle názory prostě neberu. Dneska to dělají proti panu Zemanovi, když vyhodil pana Šarapatku a vyjádřil se, že byl neschopný úředník. Po x letech pan Šarapatka se najednou obrátil a řekl, že ne, že on odešel jako podal rozvázací poměr, že prostě sám rozvázal pracovní poměr. Víme všichni, jak to chodí. Když pan Zeman byl natolik blahosklonej, že mu... Pane Vásave, stručně, prosím vás, stručně, je tady vás hodně. Dal mu tu možnost, aby odešel před ctí, tak dneska se proti němu obrátil a na hovinkách dneska spousta debilů se proti tomu vyjadřuje. Díky, nashledanou. Nashledanou. Já nevím, jestli se k tomu chceš vyjádřit, já ani ne. Já popravdě řečeno, já jsem tu situaci nesledoval, já jsem vůbec nevěděl, že pan Ransdorf byl terčem nějakých urážek. Ano, byl. Dobře, ale opravdu nesledoval jsem to, takže nejsem schopen mít na to nějaký názor. Stejných urážek, co se týče fyziognomie, jako Václav Klaus mladší. A teď pan Ransdorf přece jako nějak jako, se nevím, jako běžné lidské fyziognomie, ne? No, měl tam trošičku tam měl tu pusu trochu jinou. To jsem si vůbec nevšiml. No, a to jsem viděl takové roky na fotkách. No, tak já jsem s ním hovořil a to ten, jinak to byl velice... Já jsem mu říkal, že to je chodícké encyklopedie, protože jeho znalosti byly neskutečné. Mimo jiné znal 24 řečí. Tak další SMS-ka. Dobrý večer. Určitě jste zaznamenali zvolení pana Křečka ombudsmanem navzdory vyhrožování ředitele Člověka v plísni předsedům poslaneckých stran. Prý dostali výhružné SMS, uvedl to pan Foldyna. Nemyslíte, že případ té knihovnice by byl dobrý začátek pro pana Křečka? A druhá otázka. Prodej družstevních bytů OKD Švédům, kteří si tam třeba nastěhují své multikulturní občany. Jaké je to podle vás riziko? Přeji krásný večer, Honza z Vysočiny. Tak. Co se týče toho prodeje OKD, no, tak. Já už jsem ten názor někdy vyjádřil na internetu. Já si myslím, že v Čechách nebo obecně v lidských společnostech to funguje tak, že když od někoho koupím něco, o čem vím, že on to ukradl, tak pak si nemůžu stěžovat, že o tu věc přijdu. A že tenhle princip by měl být uplatněn i v tomhle případě a že na to je jediné řešení ty byty vyvlastnit bez náhrady, nechci ty Švédové odtáhnout zase do Švédska. Naprostý souhlas. Tak vemu telefonát. Dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pánové, Ondra u telefonu. Já mám takovou otázku. Já denně sdílím velkou spoustu velmi zajímavých videí. Problém je v tom, že věřím tomu, že nemám na Facebooku tolik přátel, kteří by to sledovali,
a hlavně je to v angličtině. Otázka zní, myslíte si, že by, že tady je někde něco, kam by se dali takovýhle videa posílat, aby se k tomu třeba hodili titulky a sdíleli se s větší sledovaností? Tak, pane Andro, já vám musím říct za sebe, že já na to čas nemám. Takhle, já sám sdílím, co můžu, ale taky, když chci, aby moje facebookové stránky měly nějakou tu správnou sledovanost, tak musím dodržovat nějaká omezení, to znamená, kolik věcí můžu denně sdílet a podobně. Takže já jsem v tom stavu, že některé zajímavé věci nejsem schopen sdílet, nicméně zdá se mi, že je větší problém to titulkování. No právě ano. Protože on, ta technologie Facebooku umožňuje do toho vložit české titulky poměrně snadno a musí si někdo s tím dát tu práci, že u toho opravdu sedí, že poslouchá to v angličtině, napíše tam ta česká slova, napíše je tam v nějaké takové té zvláštní syntaxi, ono se musí to psát v nějakém divném formátu. Tak já bych skoro možná řekl, třeba mezi posluchači bude někdo, kdo umí anglicky a má občas třeba půl dne času a mohl by se tomu věnovat. Nechce takový lidé někde ozvou. Ať se mě ozvou a já to jejich mail třeba bych přeposlal panu Ondrovi do Anglie. Není to, znovu říkám, já na to skutečně čas nemám. Ještě můžu ve stručnosti jenom, já se teda osobně nabízím ve chvíli, kdy se vrátím do Čech, tak já bych určitě měl zájem nějakým způsobem se podílet na takovýhle aktivitě, takže spíš pokud je někde takováhle možnost, aby ty lidi vůbec věděli, že se dá někde něco, tak něčemu takovým přihlásit. Dobře, zeptáme se lidí, posluchačů, oni mi můžou napsat maily nebo SMSku, jak na tom jsou. Víc vám zatím výborně, děkuju, pánové. Mějte se hezky, naschle. Tak další SMSka. Zdravím. Pro špičkového sociologa Petra Hampla je to zajímavá doba. Pan Kapal položil opakovaně zásadní otázku. Co dělat? Pan Hampl mimo jiné řekl to, co je nezbytné. Referendum proti vůli poslanců. Otázka, kolik je ještě času na organizovaný odpor vlastenců? Ptá se posluchač Jan. Tak, já teď mám rozepsaný článek, který doufám, že bude během pár dnů zveřejněn na Parlamentních listech, ještě mám dopsaný, a ten článek se jmenuje Co dělat 2020? Což trochu jakoby odpovídalo na tuhle otázku. A já tam říkám, to, co potřebujeme teď velice rychle udělat, je pokrýt celou republiku sítí buněk. Ať už je to místní organizace SPD, nebo organizace Trikolory, nebo jenom nějací třeba táborští vlastenci, nebo místní sdružení posluchačů Svobodného rádia, nebo nějací lidé, co tam jenom spolu chodí do hospody, ale jsou dobří vlastenci, je opravdu zapotřebí, aby v každé obci byla funkční vlastenecká skupinka. To je jedna z věcí, bez kterých se nepohneme dopředu. Takže vyzývám posluchače, pokud něco takové v vaší obci nemáte, pokuste se to nějak dát dohromady. A měli by být ve spojení s těmi ostatními. To je zase moje rada ještě. Ale já mám pocit, že to už není tak těžké, protože jak to tak znám, mě často tyhle ty skupinky, tam, kde jsou organizují besedy, tak oni většinou pak už se nějak domluví. Ano, většinou. Tak to je rada, odpověď na otázku a další. Dobrý večer, pánové, kde je prosím nějaká zpráva o nových právech německé policie v České republice? Vím jen o té z roku 2016, podle které Němci mohli, a to už tady chybí, se dneska dodám já, spolupracovat na území České republiky pouze, to udělal ještě ministr Chovanec, pouze za přítomnosti české policie. Takže nevím, kde je tato zpráva. Já jsem ji nikdy nečetl o tom, že tady mohou zasahovat němečtí policisté a zatýkat tady. Četl jsem to jenom v souvislosti s nějakým organizovaným zločinem, ale nevím, jestli můžou zatýkat kohokoliv tady českého občana, to nevím, budu se na to muset zeptat příslušných odborníků, poslanců. Takhle, on o tom vyšel docela podrobný článek na Parlamentních listech, který byl mimo jiné zajímavé také tím, že redakce Parlamentních listů poslala dotaz na ministerstvo vnitra, jak se tady tahle mezinárodní smlouva nová bude uplatňovat. A byť existuje právo na informace, tak ministerstvo vnitra na to tehdy odmítlo odpovědět. Takže jsou tam nějaké věci otevřené, ale už to, že to ministerstvo vnitra utajuje,
už z toho je vidět, že tam něco minimálně smrdí. Hmm. A doporučuji, jestli to vybrouzdat na těch parlamentních věcech, to pořád ještě vybrouzdám, je. Vybrouzdám. Tak, vemu teď telefonát. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele, Pepa ze severu. Zdravím. A, zdravím. Zdravím, pane doktore. Já bych chtěl takovým jako trošku mimo téma, protože teď to je zase pár dní řešilo, slyšeli jsme to i od různých politiků a zejména i na Svobodném rádiu. Jaký máte názor na ty alternativní média při srovnání třeba našeho Svobodného rádia a Lháře z Aeronetu? Jestli k tomu můžete jako srovnat sociologicky, aby ty lidi prostě nevěřili člověku, který nemá obličej a nenechali prostě se jakoby obdobnout tou lží, protože já si osobně teda myslím, že pravda je na Svobodném rádiu a lež je na Aeronetu. To je můj osobní názor a chtěl bych to slyšet od pana doktora, protože je sociolog, tak z toho jsou... Jasně, jasně, ano, dobře. Děkuju moc a přeju krásnou dobrou noc. Dobrou noc. Nashledanou. Naschle. Tak. Já myslím, že kdo sleduje ty věci podrobně, tak ví, že já jsem teď v posledním týdnu absolvoval takové některé velice zajímavé a přátelské a jiné velice ostré diskuze a že mi doteďka nějací lidé zpívají, že jsem tedy iluminát a zástupce jakési světové řídící struktury a já nevím ještě co všechno. A takže rozhodně mě nikdo nemůže podezírat z toho, že bych vůči těm různým konspirátorům byl nějak málo ostrý, protože já si opravdu myslím, že vlasteneckému hnutí hodně škodí. Na druhou stranu si myslím, že názory mají být rozdělovány na dobré a špatné, a ne podle toho, na kterém jsou vysílány rádiu. Takže to, že na Svobodném rádiu jsou vysílány, když to tak řeknu, prostě věci, které mně se líbí, tak to neznamená, že každý názor, který vždy v budoucnu bude na Svobodném rádiu, je ten správný. A také to neznamená, že nějaká informace, která se objeví v nějakém jiném médiu, nemůže být správná. Prostě každý by měl prověřovat všechno, s čím se setká, a nejen podle toho, z jakého je to zdroje. Jasně, tak jdeme na další otázku. Zdravím a velesklon. Přátelé, pokud máte v názvosloví titulek, je to v programu tedy, o nenávisti ve společnosti, pamatujte, pokud alespoň trochu znáte ženy, že velká nenávist ve velkou lásku přechází. Co vy na to? Ptá se krveprísedník Honza z Kralup. Já to teda znám opačně, že velká láska velmi často přechází ve velkou nenávist. No toho je možná spíš téma pro Martina Konvičku. Ta otázka teď měla být včera. Já se přiznám, já nejsem biolog, já jsem sociolog. Nicméně mám za to, že v tuto chvíli je ta nenávist opravdu uměle vyvolávána, uměle bičována, taková ta média jako Respekt, Aktuálně a další, opravdu denně to tlačí, opravdu vidíme, že každých pár dní se nějaká neziskovka snaží vyvolat nějaký další konflikt, jenom prostě, aby zase naštval lidi, aby tak jako naplnili společenstvo nenávistí. A myslím si, že kdyby tohleto neustálé ponoukávání přestalo, tak oni by stejně lidé měli odlišné názory. Stejně by ta společnost byla rozdělena. Ale myslím si, že by to nebylo zdaleka tak emotivní, jako je to teď. Jasně, jdeme na další otázku. Dobrý večer, pánové. Mám názory. Za prvé, civilizace se hroutí na zlatou půl miliardu a ostatní debilizované, uspané a unavené. Každý zmatek se hodí. A za druhé, pokud ve volbách nezvítězí SPD, a to nebude bez výzev a přesvědčování menších stran k obětování se a předání hlasů možné, potom my už nebudeme mít čas zůstat sami sebou. Než se rozpadne Evropská unie, už nebudeme Čechy a Morava pohromadě. A za třetí, jak řekl Ivo Goetz, jaký bude každý z nás, takový bude vývoj celého světa, protože současná světová moc nepoužívá lidskou morálku. Nejvyšší vývoj morálky na zemi je slušnost a nesobeskost, píše Emma. Tak, Petře, jestli to chceš okomentovat? Ono je to strašně komplexní. Já jsem tam nenašel nic, s čím bych nějak nesouhlasil. Já myslím, že to je hezky řečeno. Já si to myslím taky a paní Emma měla pravdu.
Tak zdravím, sluníčkoví trolové nechtějí diskutovat. Chtějí vám jakoukoliv diskuzi znechutit a odradit vás. Proto velmi sprostě urážejí, píše Lubomír Rajmut. Opět, já si myslím, že to tak je a jenom upozorňuji, že to má i takovou pozitivní stránku. A sice to, když někdo není schopen diskuze, tak není schopen ani myšlení. A když není schopen ani myšlení, tak pak to znamená, že není schopen jednat dost efektivně. Hmm. A já myslím, že vidíme, že navzdory té super převaze finanční, navzdory té super převaze mediální, se jim pořád nedaří tu zemi dostat pod kontrolu, naopak je to horší a horší. A já myslím, že to je i proto, že nejsou zvyklí přemýšlet, protože nediskutují. A já bych to ještě doplnil, Petře, jestli dovolíš. Hmm. Oni nediskutují také z druhého důvodu, protože jim chybí dostatečná inteligence na to, aby si uvědomili, že sofistikovanou diskuzí by mohli dosáhnout mnohem více než tím stupidním s prostým žvaním. To je pravda, určitě. A oni si to neukážou uvědomit. Tak tady Hana z Čech se ptá, co říkáme na zvolení Stanislava Křečka ombudsmanem a jak by si zhodnotil působení paní Šabatové, píše Hana z Jižních Čech. Já myslím, že k panu Křečkovi už jsme se vyjádřili. Ano, paní Šabatové. Paní Šabatová se dopustila v podstatě úplně obyčejné krádeže, když to tak řeknu, že převzala úřad s nějakým, který měl nějaký úkol, ať už se nám ten úřad líbí nebo nelíbí, měl nějaký cíl a paní Šabatová tam vzala lidi, kteří měli úplně jiné představy a ten úřad úplně změnila, takže vlastně se přestal zabývat tím, kvůli čemu byl zřízen a začal se zabývat úplně jinými věcmi. V podstatě stal se takovou prodlouženou rukou zahraničních neziskovek. Takže já bych řekl, byla to klasická krádež, klasická rozkrádačka. Myslím, že teď bude zapotřebí hodně přemýšlet nad tím, to bude asi těžký úkol pro pana Křečka, kdo z těch lidí, kteří tam pracují, tam může zůstat. Protože je jasné, že pracovat v takovém úřadu pod Šabatovou je vysoce kompromitující a jestliže tady máme lustrační zákon, který šikanuje lidi ještě po 30 letech, no tak pracovat pod paní ombudsmankou, to je daleko horší, než pracovat před 30 lety pro STB. A mělo by se podle toho postupovat. Ajaj, tady mi volá Radim Valenčík, neví, že vysílám, já mu musím zavolat potom po 9. hodině. Tak, dobrý večer, další otázka. Pokud havloidé mají větší strach ze ztráty pozice či místa, není to stejné jako strach džihadisty, že nepůjde do nebe? Ptá se Martin od Brna. Možná, že ano. Já jenom podle toho, co vím od svých přátel, kteří znají muslimskou komunitu lépe, jenom málo který džihadista skutečně věří, že půjde do nebe. Ti lidé to dělají kvůli moci, penězům, snadnému sexu, pocitu převahy nad nevěřícími. Oni ten posmrtný život moc neřeší. No tak ti sebevražední atentátníci, kteří se hlásí k tomu většinou mladí lidé, tak ty tomu věří. Já se dokonce obávám, že i z nich někteří jsou často svetovaní, když jdou do té akce. Je to taky možné. Ale v každém případě ta skupina sebevrahů představuje i mezi těmi džihadisty velice úzkou vrstvu. Mm-hmm. Já jsem dokonce viděl, Petře, video z Francie před časem, asi před 2 lety, jak vyběhla arabská holka mladá z nějaké budovy a křičela o pomoc, že ji opásali tou vestou výbušninovou. No a najednou, aniž by něco dělala, tak najednou se rozprskla, protože to ty džihadisti zřejmě odpálili na dálku. Takže a oni tam mnohdy to taky dělají násilím, že násilím někoho chytnou, opásají ho a pak ho vyhodí sami na dálku, třeba mobilním telefonem. Určitě ano. Já myslím, že tohle je pro porozumění islámu docela důležité, že ten základní motor, který islám popohání a dává mu tu dobrovečnou sílu, to není touha po posmrtném životě. To je touha po dobytí dalšího území, dalších zisků, dalších peněz a dalších žen tady na zemi. Tak tady píše Petr z Prahy. Objednávám knihu pana Hampla a vyzývám posluchače, ať tak učiní také.
Nenechám se kádrovat od nějakých přiteplených Bacala Boys. Díky, Petr z Prahy. Tak děkuju, snad se vám bude líbit. Jenom Petrovi z Prahy. Já tady jsem četl už dvě knihy Petra Hampla. Skvělé prolomení hradeb před časem. Můžu jenom doporučit. A stejně skvělou knihu Poctivost a kreativita. Pro tu jsem dočet minulý týden a je to taky skvělá kniha. Tak vážení, kdo si chcete, tak si objednejte obě dvě ty knihy, protože stojí opravdu za to. Já teda, když se tady tak o tom mluví, jestli bych si mohl přihrát svoji polívčičku, a sice, že když půjdu na moji stránku www.petrhampel.com, tak já tam těch knih prodávám asi 10, jako svoje dvě, a kromě toho asi 8 dalších, a všechny to jsou knihy, které jsem sám sečetl a můžu je vděle doporučit. Takže pokud si chce někdo doplnit vlastenskou knihovnu, je tam ta možnost. Tak děkuju za informaci. A tady se ptá paní Jana, co říkáme na návrh Alexandra Vondry na mošnovské letiště, tedy vybudování té americké strategické základny. Je to svinstvo, podle mého názoru. Mně to připadá úplně děsivé, protože naprosto zjevně ta věc nijak nezvyšuje bezpečnost České republiky a naopak přitahuje, nebo bude přitahovat, pokud to bude postaveno, snad nebude, ruské rakety. A zrovna ještě pár týdnů potom, co bylo zveřejněno, že už Rusové mají ty nové rakety Avangard a tyhle ty opravdu zbraně super pokročilé, proti kterým podle všeho v příštích 50 letech nebo v příštích alespoň 20 letech nebude žádná obrana, tak za téhle té situace se stát cílem pro ty rakety kvůli něčemu, co nás vůbec nezajímá, kvůli nějakým cizím sporům, to je úplně neuvěřitelné. To snad možná za posledních 100 let jsme tady v Čechách neviděli něco takového. Ale ono to je o to nebezpečnější, Petře, že řeknu to z vlastní zkušenosti. Já jako letitý zastupitel Brandejse nad Labem Staré Boleslavy, tak tam jsme zjistili před x lety, to ještě nebylo o těch spanilých jízdách těch amerických konvojů ani ponětí tady v České republice, a my jsme tam potřebovali opravit dva ze 7 mostů mezi Brandýsem a Starou Boleslaví. Ty byly v havarijním stavu. Najednou tam přišli projektanti a řekli, že se bude opravovat, bourat a znova stavět všech 7 mostů. Jo, a to proto, že ani jeden z těch mostů, které držely ty ostatní, těch 5, takže nemá nosnost vyšší jak 50 tun. A že tam je musí být minimálně 90 až 100 tun. Takže se to na 4 roky zavřelo, takže lidé z Staré Boleslavy do Brandejsa, což je 1,5 kilometru, museli jezdit 12 kilometrů, objíždět to přes dálnici. A ty mosty se stavěly nové. A je to náhradní trasa pro americké konvoje, které jezdí po dálnici D10, a nocují pravidelně v kasárnách ve Staré Boleslavi. Ale kdyby dálnice z jakéhokoliv důvodu nebyla průjezdná, tak se musel udělat náhradní trasa po té staré silnici přes Brandýs a Starou Boleslav do těch kasáren. A právě kvůli tomu se s předstihem, aniž by vůbec jsme někdo věděli, že tam ty američtí vojáci budou nocovat a že tady vůbec budou jezdit, tak s předstihem se to takhle budovalo. A já mám zprávy od posluchačů z Mošnova a od Ostravska, že tam se děje něco podobného. Tam už v okolí toho Mošnova se přebudovávají mosty na větší nosnosti, dokonce se tam má jeden blízký důl zavírat a já se obávám, že pan Vondra nevypustil jenom takový balónek zkušební, ale že věděl, o čem hovoří. A právě z té mé osobní zkušenosti s těmi mosty Brandýse Boleslavy a následný pravidelné nocování v kasárnách Boleslavy mám obavy, že tu strategickou základnu tam někdo někdy chce opravdu vybudovat. A byla by to, jak říkáš správně, tragédie, protože strategické základny jsou základny s jadernými zbraněmi, jako jsou třeba v tureckém Incirliku, a tam by se na Českou republiku směřovaly první rakety odvetného úderu. No, asi to tak je. Já jsem sám v Ostravě nedávno byl a obávám se, že už se tam v Ostravě objevila řada lidí, myslím českých lidí,
kterým už rotuje, jak by na to mohli vydělat a co by mohli s kým vykšeftovat. Ano, ano. Že už se to dává do pohybu. Ano. Takže takhle. Tak poslední otázku. Pane Kapale, z právního hlediska, když dojde ke strukturálním změnám mezi subjekty, musí být odsouhlaseny dosavadní smlouvy a v případu nesouhlasu se ruší. Nemělo by tomu být i v EU po odchodu Velké Británie? Je to obdobně identické, píše a ptá se Jana. Tak. Já se bojím, že tahle otázka vychází z předpokladu, že vedoucí představitelé Evropské unie dodržují nějaké zákony nebo smlouvy. Ne, pro ně žádné zákony ani smlouvy neexistují. Oni si prostě udělají, co budou chtít a jejich vlastní Evropský soud jim to vždycky potvrdí. Takže zapomeňme na tohle. Přesně tak a já to doložím tím zbraňovým zákonem, protože v Lisabonské smlouvě je uvedeno, že každý národ, každý stát má právo na to, aby si rozhodoval sám o vnitřní bezpečnosti, což teda je i v otázkách zbraňového zákona. Naši dali to k soudu evropskému právě kvůli tomuto paragrafu, který tam dala sama Evropská komise, Evropská unie, a ten Evropský soud, máš naprostou pravdu, to schodil ze stolu, že to v tomhle případě neplatí. A že to je nadřazený českému právu. Takže oni nedodržují svý vlastní zákony a předpisy. Je to tak. Tak. Vážení přátelé, to by bylo zpovídání s Petrem Hartlem. Jenom Vladimír, jestli můžu ještě krátkou informaci. Ano, ano, povídej. Povídej. A sice, vyrobil jsem webovou stránku, na které jsou programy všech vlasteneckých besed, které jsou v České republice. Přednášky moje, Michala Semína, Martina Konvičky, Jiřího Kobzy, akce Trikolory, SPD, něco o Mejdanu, akce Ortelu, prostě všechno, co se kdy chystá, je teď na jednom místě. A je to na internetové adrese www.svoboda-projevu.cz. Tak momentíček, já si to musím napsat, abych se tam podíval, protože my to budeme hlásit. Znova. www.svoboda-projevu.cz. Takže pokud se kdo chce podívat, jestli v jeho regionu se třeba nechystá nějaká zajímavá akce, přednáška, demonstrace, manifestace, setkání, koncert, cokoliv, je tam opravdu všechno. Je to výborný počin, protože se na to lidi hodně ptali. A mě si slíbil, když tady byl Tomáš Hortel, že mi bude dávat informace, kde budou koncerty, ale zapomněl na to. Takže, no tak teď, když to budete chtít vědět, tak se podíváme na tuhle stránku. www.svoboda-projevu.cz. Tak, díky moc, je to velice dobrý počin. Akce pana Vondrušky tam taky samozřejmě jsou, opravdu všechno. Ano, ano. Takže Petře, díky, že jsi si na nás udělal čas. Bylo to opravdu výživné povídání, zajímavé povídání. Za nějaký čas si to zopakujeme, pokud budeš souhlasit. Já jsem tady byl. A přeju ti do tvý práce hodně úspěchů a hlavně, ať se ti daří psát tak skvělé knihy, jako píšeš teď. Snad bude na podzim další. Tak bych ji rád viděl. Jo a jinak, prosím, 9. května od 13 hodin na Velké Dobré je opět sraz Svobodného rádia. Velice tě tam přivítáme rádi a budeme rádi, když sebou přineseš nějakou knihu, protože si určitě naši posluchači a hosté, kterých tam čekáme hodně, tak si tam určitě nějakou koupí. 9. května. Seš srdečně zván. Takže to bude i tam ta informace. Takže díky moc. Moc se na tebe budeme těšit všichni. Tak vážení, to bylo všechno. Petře, děkuju za tvůj čas. A přeju dneska dobrou noc. Klidně se vyspí. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a já se s vámi taky loučím, protože už je hodně hodin. A tak si poslechneme nějakou písničku na závěr a já studiu Svobodného rádia. A zítra od 19. hodiny tady budeme mít pořad s Lenkou Procházkovou právě o tom Mariánském sloupu a nejen o něm. Ze studia Beta se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.